už je to na mě. Vyšáre, ještě ne, já si zeptu. Ale promiň, ale já již chci umělecky tvořit. Co tedy jsi se začal učit text? Co ty se do toho montuješ nápovědo? To je záležitost režisérky a ne tvoje, ty. Šetíš, kraj. Stále zde jenom prší. Ano, ale jen tvoje časí nebrzím, že všichni jen tako odpůjde. Tak malý pane, ten kávek ten je veračké. Žilím vás. Yeah.